Srdečně vás zdravím z chorvatského Drveníku. Jmenuji se Alena Leinweberová a je mi 46 let. Původem pocházím z jižní Moravy a v současné době žiji v malé středočeské vísce Pátek u Poděbrad. Svým povoláním jsem ekonom a rozpočtář a pracuji ve státní správě. Ve volném čase nejraději cestuji. Na svých cestách si vybírám památky starověkého Řecka, Říma i Egypta. Jsem žena, která má ráda život ve všech jeho barvách. Mám ráda lidi, dobré knížky, dobré jídlo a všechny staré věci, které mají duši. Na otázku, jestli mohu být dámou roku i já, odpovím, že nevím, že to musí posoudit ti druzí. Ale na přímou otázku, proč zrovna já bych měla být dámou roku, odpovím, protože bych se to moc přála.